Každý ví, že Neil Armstrong byl prvním člověkem, který vstoupil na Měsíc. Většina lidí také ví, že nebyl první, kdo se vydal do vesmíru. Tím je sovětský kosmonaut Jurij Gagarin, který se vydal na oběžnou dráhu Země 12. dubna 1961. Nebo ne? Dnes je Gagarinovo jméno v záznamech spojeno s letem prvního člověka do vesmíru a je samozřejmě národním hrdinou v celém Sovětském svazu, potažmo Rusku. Tento tehdy 27letý muž byl vybrán pouhé 3 dny před samotnou misí, strávil 108 minut ve vesmíru, obíhal kolem Země a vrátil se zpět po dramatickém letu, představeném jako triumf sovětského vesmírného programu. Jenomže ještě předtím, než se vůbec Gagarin vydal na cestu do vesmíru, se objevily zvěsti, že Sověti úspěšně vypustili člověka do vesmíru předtím, než Gagarin vstoupil do Vostoku 1. A mluvilo se o tom, že se tak stalo 7. dubna, tedy o 5 dní dříve. Denis Ogden, moskevský zpravodaj pro noviny britské komunistické strany Daily Worker, o tom tehdy informoval v článku s titulkem První muž ve vesmíru. Informoval čtenáře, že kosmonaut, syn špičkového leteckého konstruktéra, se úspěšně vrátil, ale trpí neblahými účinky vesmírného letu. Konspirační teorie o ztraceném kosmonautovi. Když tehdy noviny s tímto článkem vyšly, Gagarinovi nohy ještě ani neopustily Zem, což způsobilo rozruch a vyvolalo první konspirační teorie, které přetrvávají dodnes. Sovětský svaz zprávy popřel a místo toho upozornil na Gagarina. Navíc francouzský novinář Eduard Bobrovský navázal na Ogdenova tvrzení a ukázal na dotyčného muže jako na zkušeného zkušebního pilota jménem Vladimír Iljušin, přičemž uvedl, že let se konal 25. března. Potíž je v tom, že tato mise se podle novinářů nevyvedla podle plánu. Z tohoto důvodu bylo o Iljušinově letu pomlčeno ve prospěch Gagarinova úspěšného startu a přistání. Iljušin byl sovětský generál a vysoce postavený zkušební pilot. Překonal mnoho rychlostních a výškových rekordů a jeho otec byl vlivný, protože byl úspěšným konstruktérem válečných letounů a měl rovněž místo ve vládě. Z toho důvodu byl jeho syn považován za dokonalou personu, kterou lze poslat do vesmíru. Podle informací tisku nastaly po 3 obletech Země problémy při návratu. Jeho přistání bylo zjevně mimo kurz, což mu způsobilo fyzickou újmu a duševní utrpení. Objevily se i dokonce informace, že ho nehoda dostala do kómatu. Iljušin byl duševně nestabilní a je v bezvědomí v moskevské nemocnici, uvádí zpráva The Spokesman Review ze 12. dubna 1961. V článku se píše, že francouzský novinář Bobrovský uvedl, že získal informace ze spolehlivých zdrojů, které nemohli jmenovat, a že sovětští důstojníci zprávu popřeli. Sovětský svaz tvrdil, že Iljušin byl v nemocnici a byl léčen pro zranění, která utrpěl při automobilové nehodě. To ale nestačilo na úplné potlačení podezření. Někteří novináři věřili,
že tvrzení o autonehodě byla pouhým krycím příběhem. Je to však spolu s neznámými žurnalistickými zdroji dostatečný důvod domnívat se, že Gagarinovo místo v historii není zcela oprávněné? Jedním z dalších polodůkazů je dokumentární film z roku 1999 s názvem The Cosmonaut Cover-Up, který uvedla společnost Global Science a režíroval ji Elliot Haimov, který v následujícím roce také pomáhal na filmu Vladimír Ilyushin The Real First Man in Space. Široce publikovaná verze hovoří o tom, že Ilyushin měl při návratu problémy se svou kapslí, havaroval v Číně a poté, co byl zajat, byl nakonec předán zpět do Sovětského svazu v roce 1962. Tvůrci dokumentárních filmů uvedli, že Ilyushin o údajných incidentech před kamerou mluvit nikdy nechtěl. Přesto se stále objevují zvláštní důkazy. Dva italští bývalí amatérští radisté, Achille a Giovanni Giudica, tvrdili, že zaznamenali zvuky z kapsle na oběžné dráze před Gagarinovým letem. První taková událost podle nich nastala v květnu 1960, kdy se kosmická loď s posádkou údajně odchylovala z kurzu, druhá v listopadu téhož roku, kdy zachytili SOS v Morzeovce z kosmické lodi v problémech, opouštějící oběžnou dráhu Země, a třetí v roce 1961, kdy se kosmonaut podle radistů zjevně udusil k smrti. Pokud skutečně jde o důkazy vesmírných letů, pak nejen, že Gagarin nebyl prvním člověkem ve vesmíru, ale také Ilyushin nebyl první. Kdo byl tedy první? Lze něco odvodit z tvrzení Michaila Rudenka, bývalého hlavního sovětského inženýra, který se rozpovídal pro nejstarší sovětské noviny. Všichni tři piloti zahynuli během letů a jejich jména nebyla nikdy oficiálně zveřejněna. Uvádí se v článku zveřejněném na pravda.ru 12. dubna 2001, kde prozradil, že tito piloti se jmenovali Ledovských, Šaborin a Mitkov. Kosmonauti měli dosáhnout vesmírných výšek v nejvyšším bodě oběžné dráhy a poté se vrátit na Zemi, dodal. Ještě těžší je určit pohyb Ilyushina v březnu a dubnu 1961. Ani v tomto ohledu Sověti nebyli příliš důvěryhodní, protože nedokázali dát přímou odpověď na důvod, proč byl viděn se zraněními a kdy k nim skutečně došlo. Ani nenabídli vhodné vysvětlení, proč byl viděn v Číně. Nejspíš se nikdy nedozvíme, zda Sovětský svaz skutečně posílal své kosmonauty na smrt během experimentálních misí a zda byl Gagarin skutečně první nebo ne. Je potřeba připomenout, že Gagarin zemřel, když se cvičné letadlo MiG-15, které pilotoval, zhřítilo 27. března 1968, 7 let po letu do vesmíru. Bylo mu pouhých 34 let. Tak a to je vše k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak dejte like. Ti, co nemají odběr, tak děkuji za odběr. A u dalších videí naslyšenou.